Krásné odpoledne, vážení a milí přátelé, vítejte u pořadu Znalosti znamenají moc. Minule jsme dočetli základy sociologie 5 a než se přesuneme k dalšímu dílu, který mezi tím byl dokončen, mám na mysli jeho překlad, a sice k základům sociologie 6, tak jsem pro vás vybrala nesmírně zajímavý a důležitý a obsahově nabitý dokument nebo dílo vnitřního prediktora SSSR, které má název Zahrát si pětikopějkový Boston nebo Boston, ale asi Boston, když se hovoří o karetní hře. Tento materiál vytvořil VP SSSR v roce 2017 a není uveden na serveru Levanetu v samostatné, jako samostatný materiál, tam je takové políčko materiály KSB, tak tam to nenajdete, ale když si to dáte do hledáčku, zahrát si pětikopějkový Boston, tak vám to vyběhne, je to součást o zprávách a událostech, takže je to jedna z těch analytických zpráv. No a já jsem se právě pro toto dílo rozhodla z toho důvodu, že v této době probíhají opravdu velmi tuhé a ostré boje ve Spojených státech amerických. Výsledek těchto bojů bude mít vliv na nás, na všechny, na celý svět. No a právě toto dílo nám pomůže se orientovat v té situaci. Podíváme se do historie Spojených států amerických i trochu jinak, než jak většinou ta historie je interpretována, a můžeme si udělat vlastní názor jednak na to, co tam probíhá, a především také na to, jaké vyhlídky v této složité situaci má americký lid. Víc na úvod říkat nemá cenu, všechno se dozvíte z četby. Takže se do toho pustíme. Přeji vám příjemný poslech. O zprávách a událostech. Zahrát si pětikopějkový Boston nebo Boston. Je to zpráva ze 16.6., čili 16. června 2017. Zdrojem je zákon vremeni.ru. A nejprve se podíváme na poznámku redakce. Přinášíme mimořádný obsáhlý materiál. Většina odkazů na související materiály vede na ruskojazyčné zdroje. Předchozí přeložené materiály ze série o zprávách a událostech naleznete zde. A je tady odkaz samozřejmě. A teď už tedy ten materiál. Koncem roku 1811 v časech pro nás velmi památných žil na svém statku Něnaradové dobrý člověk Gavrila Gavrilovič R. V celém okolí byl znám svou pohostinností a srdečností. Sousedé ho navštěvovali každou chvíli, aby si pojedli, popili, zahráli si pětikopějkový Boston s jeho ženou. To byl výňatek z povídky A.S. Puškina Metelice. A teď už autoři. 6. června 2013 na výročí narození Alexandra Sergejeviče Puškina se udála matriční událost, která byla v mnohém předzvěstí změny politiky ruské civilizace na nejbližších 10 až 12 let. Vladimír Vladimirovič Putin se svou manželkou Ludmilou Alexandrovnou ohlásili svůj rozvod v době divadelní přestávky baletu Esmeralda. Úvahy o důvodech, už komentovaných, ponecháme stranou. Uvedeme jen jeden dosud neznámý nebo nezmíněný fakt. Manželství Vladimíra Vladimiroviče a Ludmily Alexandrovny bylo uzavřeno 28. července 1983. 28. července se tradičně oslavuje Den křtění Rusy. Rok 1983
vyhlásil prezident Ronald Reagan v USA rokem Bible. Samotné události jsou dost symbolické a nabízí se nám otázka, kdo se rozvádí s kým? Podle výrazů ve tvářích Vladimíra Vladimíroviče a Ludmily Alexandrovny na videu byla příčinou rozvodu právě bývalá manželka prezidenta, která se podvědomě nachází v jakémsi rozdvojeném stavu psychiky. Pravdu mám jakoby já, ale jaksi to nevyšlo příliš dobře. Ale nás zaujímá symbolismus, kde Vladimír Vladimírovič představuje bolševismus a Ludmila Alexandrovna je v uvozovkách Ruská pravoslavná církev RPC. Podtitulek nebo nadpis Zajímavá historie Ameriky. V 18. století se prý nejvýrazněji změnilo Rusko a Severní Amerika. Moskovské carství, které donedávna platilo daň krymským Tatarům, se přeměnilo na europeizované, alespoň navenek, ruské impérium a severoamerické kolonie Británie na nezávislou republiku Spojených států. Pokud se podíváme na historii Spojených států Ameriky alespoň povrchně, z dostupných encyklopedických zdrojů na internetu uvidíme zajímavý proces. První pokusy o kolonizaci v letech 1585 a 1587 byly neúspěšné. Začátkem 17. století do této záležitosti vstoupil soukromý kapitál. V roce 1605 získali od krále Jakuba I. licenci k založení nebo pro založení kolonií ve Virginii a hned dvě akciové společnosti. Je potřeba vzít do úvahy, že název Virginie v té době označoval celé teritorium severoamerického kontinentu. První ze společností, londýnská virgínská společnost, získala práva na jižní a druhá, plymouthská společnost, na severní část kontinentu. Nehledě na to, že obě dvě společnosti oficiálně prohlašovaly za svůj hlavní cíl rozšíření křesťanství, získaná licence jim dávala právo hledat a dobývat všemi způsoby zlato, stříbro a měď. 9. prosince 1606 vyplula z Newportu z ústí Temže na jih expedice, která se stávala ze tří lodí Susan Constant, Godspeed a Discovery. Pasažéry byli gentlemani, v závorce v historickém významu tohoto slova, a služebnictvo, čili služebníci, chudoba. Poznámka překladatele, servants. V zemědělství centrální oblasti Ameriky existovaly prvky nucené práce. Využívala se práce bílých lidí, kteří podepsali smlouvu na období 7 až 10 let. Byli to lidé, včetně bývalých vězňů z anglických věznic pro dlužníky, kteří neměli prostředky na plavbu do Ameriky. Převáželi je společnosti a vlastníci lodí zdarma a v koloniích je prodávali na aukcích. V podstatě to byli bílí otroci. Tato kategorie se nazývala servants. Když si servant odpracoval svůj dluh, spolu se svobodou měl nárok na půdu, avšak většina servantů, nebo tedy servants, zůstávala bez půdy. Ke zklamání akcionářů londýnské virgínské společnosti kolonisté nenašli ani zlato, ani stříbro a základním exportním artiklem bylo dřevo na výrobu lodí. Situace se změnila v roce 1612, kdy se objevila možnost získat příjmy z tabáku. Za období 5 let export tabáku představoval 20 000 funtů. Za další rok byl zdvojnásoben a v roce 1629 dosáhl 500 000 funtů. Funt je ruská
jednotka hmotnosti, je to žádná celá 408 kilogramů, tak nevím, vy jste to možná věděli, vážení přátelé, ale já jsem to buď nevěděla nikdy, anebo jsem to už zapomněla, takže i pro ty, kdo si to rychle nevybavili, tak je to zhruba 40 deka. V roce 1619 se udály dvě události, které měly podstatný vliv na celou další historii USA. V tomto roce gubernátor, čili guvernér, George Yardley přijal rozhodnutí předat část moci sněmovně měšťanů, House of Burghers, čímž v Novém světě založil první zákonodárné shromáždění založené na volbách. V tom samém roce získali kolonisté nevelkou skupinu Afričanů anglosaského původu. Ačkoliv formálně otroky nebyli, ale měli dlouhodobé smlouvy bez práva jejich zrušení, od této události se počítá historie otrokářství v Americe. Toto byly údaje z Wikipedie. Nadpis: druhá, neméně zajímavá větve kolonizace, náboženská. Otci poutníci, Pilgrim Fathers, je pojmenování prvních osadníků, kteří přišli do Severní Ameriky vytvořit novou kolonii. Plymouthská kolonie, dnes Plymouth, stát Massachusetts, založená v roce 1620, se stala první trvale obývanou anglickou osadou a první velkou osadou v Nové Anglii. Druhým úspěšným anglickým osídlením po Jamestownu ve Virginii, založeném v roce 1607 na území současných USA. Jako hluboce nábožensky založení lidé se osadníci plymouthské kolonie vyznačovali puritánskými způsoby a přidržováním se tradic. Některé z jejich tradic se staly neoddělitelnou součástí americké kultury. K nim patří zvyk slavení dne díků vzdání. V závorce poprvé se slavil poutníky v Novém Plymouthu v roce 1621. Podstatnou část osadníků tvořili angličtí puritáni, náboženští disidenti. Nespokojení s tím, že panující anglikánská církev se přiklání k ideám katolicismu, chtěli vybudovat nezávislou církev. Kongregacionalismus, kongregační církev, v závorce anglicky Congregational Church, nezávislý The Independence, vůdce Oliver Cromwell, konec závorky, to je radikální větev anglického kalvinismu, schvalující autonomii každé místní občiny kongregace. Vznikla okolo roku 1580 v důsledku rozkolu s presbyteriány. A teď je tady píseň Poutníci, slova Jurij Rybčinský, jsou ve slovenštině, já to přeložím. Ženy nám nahrazují cesty a sytí nás vítr a mlhy. Touláme se smutní jako bozy po bídných i bohatých zemích. Refrén: vítr a déšť nás šlehají jako biče, jsme věčné děti na mléčné cestě, asi na mléčné dráze. Hvězda našich poutí žár nezhášej, hledáme ztracený ráj. Hvězda našich poutí žár nezhášej. Hvězdáři, tanečníci, básníci, vnuci modrooké nostalgie, ne pro nás jsou fontány a kočáry, neprodáme se jako jiní. V
takovém chápání mise poutníka, jaké je prezentováno v této písni, byl poutníkem i otec Karlík z Buratina. A stejně tak i Karabáš Barabáš se ukrýval pod maskou poutníka. Proto jak ve vztahu k západu, tak i ve vztahu k jiným civilizacím je potřeba chápat jednu nezvratnou istinu, nebo tedy jistinu, čili pravdu nebo skutečnost. Ve společnosti je kromě skutečných, jistinných poutníků vždy i jejich stín. Žijící podle principu, můžeš tomu říkat třeba i pekáč, ale do trouby to pro Boha nedávej. V závorce to znamená psychický trockismus. Podle ovoce poznáte je. Pro úplnou představu se podívej na film Historie Ameriky Poutníci cestování v čase. A teď je tady půlhodinový film, který se potom pokusím přeložit, ale ne dnes. Dnes budeme pokračovat v textu, který je tady ve slovenštině. Kongregacionalisté zavrhovali potřebu nejen univerzální, ale i státní církve, protože podobné organizace vyžadují nákladnou byrokracii. Nezávislí The Independents, pocházející z puritánství, zamítli církevní organizaci presbyteriánských synodů, které nezávislí považovali za jednu z podob despotismu, stojícími v jedné řadě s despotismem papeženců i anglikánů. To je opět výňatek z Wikipedie. Puritánství. Puritanismus je životní styl, pro který je charakteristická mimořádná přísnost mravů a asketické omezení potřeb, hospodárnost a šetrnost, pracovitost a cílevědomost. Podotkneme, puritáni ne slovy, ale skutky projevovali svou šlechetnost a snahu o pravdověrnost a v podstatě odmítali psychotrockismus papeženců a anglikánců, to znamená praxe věrouky duchovenstva. Na Coles Hill stojí památník indiánskému náčelníkovi Massasoitovi, ochránci poutníků, tak to hlásá nápis na kameni. A teď je zde fotografie té sochy. John Eliot, kterému říkali nebo kterého nazývali indiánským apoštolem, se snažil zachovat kulturu původních Američanů. Chtěl je ubytovat v nově vybudovaných městech, kde by mohli žít podle vlastních pravidel a zároveň respektovat všechny normy křesťanského společenství. Jeho snaha byla částečně ověnčena úspěchem. Bylo vybudováno 14 takových osad, ve kterých k roku 1675 žilo 20% původních obyvatel Massachusetts. Avšak v době ozbrojených konfliktů mezi evropskými kolonisty a indiány v letech 1675 až 6, známých pod názvem Válka krále Filipa, byla většina z nich zničená. Takto vidíme, že prvními osadníky byly za prvé v uvozovkách gentlemani úspěchu, rok 1607, zaměření na prospěch jako na hlavní prioritu, najít, vydělat a jít dál a po nás potopa, podle principu zlaté horečky. A za druhé, otcové pomlčka poutníci, rok 1620, náboženské společenství toužící vybudovat nový život bez diktátu církví. Jeden z puritánských vůdců, John Winthrop, vyjádřil tuto myšlenku v podobě obrazu Města na kopci. Je to komunita puritánské Nové Anglie, která má sloužit jako modelové společenství pro ostatní svět. Tato metafora je často používaná stoupenci výjimečnosti. Puritánské
Hluboce morální hodnoty byly v průběhu staletí součástí národní identity Spojených států a zachovávají si svůj vliv i v současnosti. Část americké výjimečnosti je možné vystopovat až k americkým puritánským kořenům. Arminianismus, směr v protestantské teologii, schvalující rozhodující úlohu svobody vůle na cestě ke spasení. Název je spojen se jménem holandského bohoslovce Jakuba Arminia, který vystoupil proti kalvínské myšlence předurčení. Arminiáni se osamostatnili v roce 1610 po smrti Arminia, avšak na Dordrechtském synodu v roce 1618 byli odsouzeni za pelagianismus a synergismus, společná činnost, součinnost Boha a člověka ve věci spasení, to je ten synergismus. Avšak arminianismus významně ovlivnil formování bohosloví baptistů. Jednoduše řečeno, tito puritáni jsou velmi blízcí k ruskému bezpopovství, možná dokonce jeho plod, protože v průběhu celé historie Spojených států amerických je možné pozorovat jakési společné globální spojení mezi nimi a naší civilizací, přičemž toto spojení není vhodné zmiňovat. Projevuje se v politice nezávisle na tom, kdo je u moci, republikáni nebo demokrati. Wikipedie píše o bezpopovství. Starověrci, kteří sami sebe nazývají staropravoslavnými křesťany, kteří odmítli kněžství a zůstali celkem bez duchovních nebo odvrhli vnucované duchovenstvo, to je s otazníkem, se začali kvůli stylu svého života nazývat bezpopovci. Zůstali bez duchovenstva, odmítli Nikonovy reformy a tím, že nepřijali kněžství, se od počátku připravili o církevní svatosti, přijímání, biřmování, manželství, pomazání nemocných a tak dále. Bezpopovství, stejně jako protestantismus, má množství proudů. Podrobněji se s tématem bezpopovství můžete seznámit v náboženském rozkolu v historii Ruska A.V. Pyžikova. A je tady na tu knihu dokonce i odkaz a je to ne kniha, ale je to přednáška v ruštině pana profesora Pyžikova zřejmě. Tak na to teď také nemáme čas, nevím, jestli budu mít čas to někdy přeložit, ale myslím si, že i ty informace, které jsme dosud získali, takže jsou cenné. Naše představy o historii Ameriky sotva vycházejí za rámec historie z pozice v uvozovkách gentlemanů úspěchu a v tom tkví cílevědomé odvádění pozornosti od hlubinných trendů v politice USA, zjednodušeně na v uvozovkách Pindosy a tak dále, aby byl ospravedlnitelný trockismus v globální politice mezi USA a ruským impériem SSSR, Ruskou federací. Trockismus v globální politice má za cíl využívání státnosti území pro účely realizace parazitismu úzké skupiny škůdců. V tomto se cíle trockistů a v uvozovkách gentlemanů úspěchu shodují. Ale bolševismus s účastí státnosti území v globální politice sleduje cíle dosažení společného blaha většiny obyvatelstva země. Ruská civilizace přináší do globální politiky myšlenky bolševismu. Dospívající USA zatím ve vnější politice zaujímaly jen pozici i nám, i vám, přičemž v 19. až do poloviny 20. století byli vždy našimi spojenci proti britskému impériu a pokud jsme se my stali spojenci Britů, potom oni byli spojenci těch, kdo byl proti Británii.
Nejvýrazněji byla tato politika viditelná v období angloamerické války v letech 1812 až 1815, to znamená paralelní s vlasteneckou válkou let 1812 až 1815, v závorce válkou sjednocené Evropy proti ruskému impériu, to jsou napoleonovská tažení. Shodné je i to, že Britové ve Washingtonu zapálili Kapitol i Bílý dům a v Rusku hořela Moskva. Očividně to byla akce poukazující na to, kam až sahají ruce globálních pohlavárů, proti kterým v uvozovkám není možné, teď tady slovensky, dvíhat nos ani štátom, ani Rusku. Takže proti kterým v uvozovkách není možné se protivit nebo něco podobného ani v USA, ani v Rusku. V Americe podporovali ruské úspěchy federalisté. Federalisté jsou strana sestávající hlavně z nacionalistů, fiskálních agentů, bankéřů a obchodníků větších měst země, kteří byli, co se týká religie, přívrženci kongregační a episkopální církve. Strana byla proti válce s Anglií, jejich oponenty byli takzvaní republikáni Jeffersona s využitím podpory farmářů jihu. Co se týká religie, byli to hlavně presbyteriáni a baptisté. Ve vzniklé situaci vyvolalo vítězství Ruska nad Napoleonem v americké společnosti široký ohlas. Na znamení hlubokých sympatií Američanů s bojujícím Ruskem dávali bojující Američané svým osadám názvy dvou ruských hlavních měst. Na mapě USA je v současnosti 17 obývaných bodů s názvem Moskva a 35 míst s názvem Petersburg. Na jedné straně hájilo ruské impérium ve válce s napoleonovskou Evropou zájmy Británie. Na druhé straně Amerika byla spojencem Francie, avšak přerušit vztahy s ruským impériem nijak neplánovala. USA nadále odolávaly úkladům Anglie v boji za svou nezávislost a přinutili Brity bojovat na dvě fronty. Do začátku války se státy se cíle britské koruny navrátit si kolonie v Severní Americe zdály být ještě reálné do začátku té války. Ale po ní další zámořská válka, které v metropoli věnovali málo pozornosti a víc byli zaujati pronásledováním Napoleona, donutila Angličany definitivně se smířit se ztrátou severoamerických kolonií a soustředit se na kolonie v Indii. Ve světle zpráv o fiasku výsadku pod New Orleans byl mírový dohovor, čili byla mírová smlouva v USA, přijímána jako vítězství nad jedním z nejmocnějších impérií, což vedlo k rozkvětu patriotických nálad a rozhodnutí podle možností blokovat zasahování Evropanů do záležitostí nového světa, viz doktrína Monroe. Celkově bylo toto období světové historie projevem mnohaúrovňového rozvodu a proto si žádá detailnější prozkoumání. Angloamerická válka je málo prozkoumané téma jen proto, že celé ruské vzdělávání má vcelku evropský charakter a není vhodné zmiňovat nebo vzpomínat na vlastní porážky, dokonce i po druhé světové válce to bylo politicky nekorektní. V aktuální globální politice v USA nastal čas buď dospět a přestat napomáhat globálnímu trockismu, to znamená jít cestou překonání dvojitých standardů, anebo zahynout spolu s ním v dalším závitu spirály evolučního rozvoje. To je přesně to, o co se tam teď hraje. To je jenom moje poznámka.
Pro jednotlivé země vypadá tento závit rozvoje přibližně takto. Země získávají svou nezávislost na globální politice na úrovni čtvrté ekonomické a třetí ideologické priority. Hierarchie biblistů odstupuje v důsledku rozvoje digitálních technologií a technologií řízení. A soudě podle všeho bylo rozhodnuto ve prospěch života amerického státu. Kromě toho státy se postavily do čela tohoto hnutí za nezávislost na finanční internacionále ve prospěch finanční v uvozovkách nacionály. Podařit se to mohlo jen díky tomu, že v Moskvě sedí adekvátní moc a síly, které za ní stojí, vidí sami sebe mimo Vatikánsko-RPC, čili Ruské pravoslavné církve, vektoru, čili mimo ten vektor Vatikánsko-RPC, rozvoje Eurázie a internacionálů všech druhů. Čili mimo tento vektor se vidí síly, které stojí za mocí, která je v Rusku a kterou symbolizuje především a uplatňuje Vladimír Vladimirovič Putin. To je opět jenom moje poznámka. Všechny tyto procesy probíhají v rámci rozvíjející se šesté technologické paradigmy, takže šestého technologického paradigma v závorce modelu, který dává naději na digitální komunismus, při kterém tajné i zjevné struktury minulosti odemřou. Podrobněji o technologických systémech a zase je zde uveden odkaz. Světové líderství se přiřazuje ruské civilizaci z důvodu osobitosti zřízení a ruských kulturních kódů. Přitom pro účely vepsání se do budoucnosti nestačí utéct do Ruska, je potřebná přeměna. Informační prostředí Rusy tradičně vzbuzuje takové hluboké vrstvy v podvědomí v závorce, které se v jiných kulturách podařilo úspěšně utlumit, že příliš mnoho možností nezbyde. A kromě toho skrýt se za slepé pobouření mas jako za dob Sovětského svazu se také nepodaří. Zombí a zvířata v podobě lidí si v nedaleké budoucnosti nenajdou uplatnění. Mnohé se vyjasní, pokud se na USA podíváme z pozice religiózních ideálů. V politice nás naučili vidět americkou cestu jako cestu světového parazita. Jehož úlohu samotné USA zvládly dobře a z důvodu nepotřebnosti ve světové politice bylo rozhodnuto tohoto parazita odepsat. Avšak podle našeho názoru jsou USA velmi nedoceněné, neboť otcové poutníci a otcové zakladatelé chápali, čím skončí světová buržoázní revoluce podle židovatikánské verze. Proto na začátku položili takové morální základy, návrat ke kterým otevře možnost završení státnosti. Pokud by tohoto morálně náboženského základu nebylo, tak žijíc v průběhu 4 století bok po boku s darebáky z celého světa by bylo možné USA už odepsat. Ale najednou, kde se vzal, tu se vzal, na stole se objevil v uvozovkách trumf, Trump. Ironie je i v tom, že Trumpa v západním tisku označují jako v uvozovkách figurku Putina. A co dál? Pokud budou na stůl padat ještě větší trumfy. Tady je otazník, to se autoři ptají. Historiografie nás naučila myšlence, že vojna za nezávislost Ameriky měla jen ekonomické důvody, avšak ekonomika je vždy stavěná na základě koncepce nebo vestavěna do koncepce nějakého způsobu
nazírání na svět. Samotná ekonomická sféra nemá ideu, pohybuje se v rámci algoritmů předepsaných na vyšší úrovni. Ve společnosti pod vládou finanční internacionály vyplývají všechny algoritmy ze zisku. Proto jakoukoliv myšlenku byste kapitalistovi navrhli, hlavní je, aby byla zisková a on pro ně i hory přenese. Stejné to bylo i s Amerikou. Kapitalistům ukázali v případě nezávislosti států možnost velkých zisků a oni podpořili nezávislost na britské koruně. Ty, kteří stojí za kapitalisty, je potřeba hledat v konfesionálním prostředí, přičemž je možné pozorovat určité zákonitosti, například banditi, bankéři a jiní milovníci života z bezpracných zisků pocházejí převážně z katolicismu a judaismu, v závorce religiózní rodiště psychotrockismu. Proto, pokud se díváme na filmy o mafii, nejčastěji jsou to Italové, Portorikánci a tak dále. Migranti z Jižní a Střední Ameriky, kde katolicismus vždy převládal nad jinými náboženstvími. Čestní pracující, kteří věří v americký sen, tito zpravidla pocházejí z protestantského hnutí Sever. V Rusku existuje stejná zákonitost za posledních 400 let. Tam, kde RPC tradičně v závorce rovná se katolicismus, není překvapivé jejich nedávné zblížení, postupovala psychologicky úspěšně, tam většina obyvatelstva nebo větší část obyvatelstva myslí v rámci lehkého zárobku, takže lehkého výdělku a bezpracných příjmů. V podstatě je to západ Ruska od Petěrburgu k Černému moři, včetně celého v uvozovkách Mezimoří. Tam, kde vliv ruské pravoslavné církve nebyl velký, od Volhy po Kamčatku, tam je v tradicích čestná práce do úmoru, podle práce člověka i hodnotili. Podle údajů celosvětové knihy faktů CIA za rok 2007 51,3% obyvatelstva USA byli protestanti, 23,9% katolíci, 12,1% se nehlásí k žádné konfesi, 1,7% mormoni, 1,6% členové jiné křesťanské konfese, 1,7% židé, žádná 0,7% buddhisté, 0,6% muslimové, 2,5% jiné víry, 4% ateisti. Čili to bylo podle celosvětové knihy faktů CIA za rok 2007. V zemích, jejichž občany USA nazývají bez rozdílu Mexikánci, má hlavní vliv katolická církev. Stojí za to zmínit, na hranici s kým plánuje USA teď vybudovat zeď. Pro úplnou představu se podívej na vliv protestantských církví v USA. A je zde sice odkaz na video, ale to už je odstraněno. Další nadpis nebo podtitulek. Vynořující se jádro amerického protestantismu v historické Evropě. V Evropě existovala řada náboženských proudů, které dnes patří k protestantismu. Jsou to například valdenští, husité, kataři. Avšak z libovolné encyklopedie, včetně Wikipedie, se můžeme dozvědět, že protestantismus vznikl v Evropě v první polovině 16. století jako popírání a opozice ke středověkým institucím římskokatolické církve počas reformace. A reformace se počítá od 31. října 1517, kdy Martin Luther přibyl
na dveře Wittenberského zámeckého kostela svých 95 tezí. Tedy výše zmíněné religiózní proudy se vyskytovaly chronologicky dávno před reformací a oficiální historiografii se to nedaří skrýt. Například podle Wikipedie hnutí husitů v roce 1419 jen přijalo revoluční formu. Proč tak najednou? To je otázka v závorce. O jejich jednotě s protestantismem, co se týká obsahu, také není možné mluvit, jak se konec konců nedá mluvit ani o jednotě, co do obsahu uvnitř samotného protestantismu. Pravděpodobně tendence obsažené v předreformátorských proudech se rozcházely s cíly biblického projektu. To víme, co kázal mistr Jan Hus a zač husité ve skutečnosti bojovali. Moje poznámka pouze. Proto v souladu se starým vzorcem nemůžeš zvítězit, postav se do čela, byla potřebná v uvozovkách reformace, v důsledku které ty, kteří nesouhlasili s římskou církví, uklidnili tím, že mnohé z obřadů v protestantismu jednoduše odstranili, ale podstata doktríny zůstala původní. A teď bude následovat citace z knihy svatého Ignácia v závorce Briančaninov, Luteranismus, dopis z 1. března 1844. Do římské církve se vkradly mnohé omyly. Luther by udělal dobře, kdyby zavrhl zbloudění latinských, zaměnil by je za jistinné učení svaté Kristovy církve, ale on je zaměnil svými zblouděními. Některé velmi důležité omyly Říma úplně následoval a některé ještě umocnil. Potom se už dozvuky před reformátorských proudů projevily v některých rysech větví protestantismu, v závorce, které je třeba přiznat, nebo kterých těch větví je množství, například v hnutí kvakerů. Chronologicky se formování kvakerů shoduje s událostmi v Rusku, nazývanými jako církevní rozkol a bezprostředně vedoucími k formování mimocírkevního bezpapežství. Rusko pod tlakem Říma padlo. K moci přišli Romanovci, bylo zavedeno nevolnictví a bylo přetvořeno náboženství, zatímco se naši starověrci v době Nikonových reform hrnuli na východ, tak v Evropě byla jediná cesta na americký kontinent, která dávala možnost osvobodit se od algoritmů zavádění nového kulturního kódu v Evropě, jehož podstatou bylo vymazání tradičních křesťanských hodnot té doby a ustanovení nových, liberálně kapitalistických, při agresivním vnucování starého zákona jako svatého písma. Podtitulek či nadpis z historie kvakerů v Pensylvánii. Kvakeři, anglicky Quakers, doslovně chvějící se, oficiální název společnosti přátel, v závorce anglicky Religious Society of Friends, který si udělili sami, jsou od počátku protestantským křesťanským hnutím. Za datum vzniku se obyčejně považuje rok 1652. Nejpočetnější skupiny kvakerů jsou soustředěny v Severní Americe. Kvakeři ostře kritizovali základy nejvlivnějších religiózních systémů, vytvořených v té době v Anglii, katolického, anglikánského a puritánského, zastoupeného presbyteriány. Za
klerikální názory, odmítnutí přísahy a placení církevních desátků byli podrobeni surovému pronásledování. Někteří za své přesvědčení položili život. Prvními evropskými osadníky na území současné Pensylvánie byli Švédové a Holanďani. V roce 1681 odevzdal anglický král Karel II. Mladému anglickému kvakerovi Williamovi Penovi velké území na západ od řeky Delaware. V roce 1682 Penn založil kolonii, útočiště pro protestanty, v uvozovkách společnosti přátel a jiných pronásledovaných za víru. Na počest otce Penna, admirála královského loďstva, byla kolonie nazvaná Pensylvánií. Pensylvánie je latinsky Pennsylvania, Pennovy lesy. Tehdy William Penn, vyznavač myšlenky bratrské lásky mezi spoluvěrci, založil město, kterému vymyslel název Filadelfie, což ve starořečtině znamená město bratrské lásky. Půl století probíhal experiment úspěšně, avšak potom v důsledku srážek s Indiány zemřelo mnoho kolonistů irského a německého původu. Kvakeři, na rozdíl od puritánů v Nové Anglii, odmítli proti Indiánům použít sílu, protože se nemohli vzdát svých morálních principů. Odmítání válek a násilí, náboženské snášenlivosti a byli nuceni opustit politickou scénu kolonie. V roce 1751 byla v Pensylvánii otevřená první nemocnice na území britských kolonií a také byla založena první univerzita, Univerzita Pensylvánie nebo Pensylvánská univerzita. V roce 1790 přijala Pensylvánie jako první ze severoamerických států zákon o osvobození otroků. Pensylvánie se aktivně zúčastňovala války za nezávislost. V roce 1776 byla přijata Ústava společenství Pensylvánie, tedy jako státu. Tehdy byla ve Filadelfii vyhlášena Deklarace nezávislosti a Pensylvánie spolu s dalšími 12 bývalými severoamerickými koloniemi Británie vytvořila Spojené státy americké. V občanské válce byla Pensylvánie na straně Severanů. Filadelfii v USA dosud neoficiálně nazývají Quaker Town, město kvakerů, ale většina Američanů nazývá toto město krátce a s láskou Philly. Jedním ze známých obyvatel města byl Benjamin Franklin. Podle tradic inaugurace prezidentů USA se po inaugurační řeči prezidentský průvod slavnostně přesouvá od Kapitolu k Bílému domu po Pennsylvania Avenue. Symbolismus této tradice je zřejmý. Po přísaze musí prezident projít po cestě zakladatelů, v závorce kvakerů. Podtitulek Věrouka kvakerů. Bez ohledu na to, že každé z protestantských hnutí má svou verzi Bible, to znamená co do obsahu, není jediná Bible pro všechny, prakticky všechny protestantské hnutí, čili všechna protestantská hnutí, katolíci i RPC, uznávají Bibli ve složení 66 knih Starého a Nového zákona za svaté písmo jako výhradnou autoritu v běžném i náboženském životě. Ale věrouka kvakerů je projevem pokusu vymanit se spod tlaku biblického písma. Pokud se ve svém duchovním vědění plně spoléháme na Bibli, jsme podle nazvání Margaret Fell v uvozovkách zloději.
Takto kvakeři věří v neustálé, pokračující zjevení. Pokud duch v minulosti hovořil prostřednictvím jiných, proč by ten proces měl být ukončen? Zkušenost přátel s velkým P je taková, že tento proces pokračuje a duch nás nadále inspiruje ve slovech i skutcích. To bylo v uvozovkách, takže citát nevím odkud. Ale pokračujeme. Historicky v základech teologie kvakerů leží doktrína o vnitřním bezprostředním zjevení svatého ducha, jehož autorita je vyšší než autorita svatého písma, protože podle R. Barclay je písmo prohlášením zdroje, ale ne samotným zdrojem. Člověk je schopný přijímat zjevení díky tomu, že v každém člověku je vnitřní světlo, část božské přirozenosti vložené do člověka a která není částí lidské přirozenosti. Koncepce vnitřního světla se stala ústřední ve věrouce kvakerů. Pojem světla je synonymem následujících pojmů: semeno, seed, jiskra, spark, laskavost, grace, Kristův duch, spirit of Christ, to, co je od Boha v každém. Vnitřní Kristus, Christ within, současný americký kvakerský teolog Wilmer Cooper píše, že přátelé nikdy nebyli přesní s ohledem na význam a často stejné termíny zaměňovali. Nehledě na zásadní rozdíly a absenci určitého symbolu víry, všichni kvakeři sdílejí určité názory, v jejichž základě leží víra v existenci nějaké bytosti v každém člověku. V závorce na její pojmenování se používají různé termíny světlo, duch boží, vnitřní Kristus a tak dále. S podřízení vůli, které pozůstává jistinný život a prostřednictvím, které je možné bezprostředně komunikovat s Bohem. Podle představ kvakerů vzájemný vztah člověka a světla není možné tlumočit slovy, proto největší důležitost kvakeři připisují osobní náboženské praxi nebo religiózní praxi a tomu způsobu života, který vyžaduje světlo. Soubor představ o takovémto životě kvakeři sformovali v podobě čtyř základních principů neboli v uvozovkách svědectví. Rovnost všech lidí před Bohem. Všichni lidé nezávisle na libovolných vnějších rozdílech, pohlaví, rasy, národnosti, náboženské příslušnosti, společenského statusu a tak dále, jsou si před Bohem rovni. Odtud pramení kategorické odmítání kvakerů jakýchkoliv forem útlaku a diskriminace jedněch lidí druhými, projevené v rovnoprávnosti mezi muži a ženami, boji proti otrokářství, ignorování privilegií. Našimi slovy, vykořenění, v uvozovkách vykořisťování člověka člověkem, vlastně to, v co kvakeři věřili a co uplatňovali v praxi, tak je vlastně o zbavení se nebo vykořenění, vykořisťování člověka člověkem. Proč nám tvrdí, že poprvé toto hlásala říjnová revoluce? Kdo a na co to potřebuje? Je jasné, že zrušení vykořisťování člověka člověkem proběhlo v Sovětském svaze revoluční cestou, ale v USA byl i evoluční způsob prosazení nebo prosazování tohoto principu. Takže to byl první princip neboli svědectví. Další, čestnost. Kvakeři považují za nutné vždy mluvit pravdu.
též odmítají jakoukoliv přísahu, a tedy nepřísahají na Bibli. Zpočátku byla ceremonie skládání přísahy prezidentů Ameriky trochu jiná. Neskládali přísahu položením ruky na Bibli. Po složení přísahy v textu předepsaného ústavou položil George Washington ruku na Bibli a řekl: tak mi Bůh pomáhej, nebo k tomu mi pomáhej Bůh. Od té doby téměř každý prezident skládal přísahu na Bibli a přísahu končil obrácením se k Bohu, ačkoliv to zákony nevyžadovaly. To je citát z Wikipedie. A zase jste slyšeli, že otcem bylo řečeno: nebudeš křivě přísahat, ale splníš, co jsi pánovi přísahal. Ale já vám říkám, vůbec nepřísahejte ani na nebe, neboť ono je Božím trůnem, ani na zem, neboť ona je podnožkou jeho nohou, ani na Jeruzalém, protože je městem velkého krále. Ani na svou hlavu nepřísahej, neboť ani jediný vlas nemůžeš urobit, tedy udělat bílým nebo černým. Ale vaše řeč, ať je ano, ano, ne, ne. Co je navíc, pochází od zlého. To byl citát z Evangelia podle Matouše 5:33 až 37. Takže to byla čestnost. Další princip, skromnost. Snaha uspokojit se jen s potřebným pro život, vyhýbat se rozkoši a plýtvání. Askeze. Jeste a pijte, avšak neplýtvejte, závorce, nebuďte marniví, v českém překladu nepřehánějte. Vždyť on nemiluje ty, kteří plýtvají. Jinými slovy, uspokojení jen demograficky podmíněných potřeb společnosti. A čtvrté svědectví, mír. Odmítání násilí, hlavně pacifismu, a odmítání vojenské služby. Reálnou historii amerického pacifismu z období druhé světové války je možné uvidět ve filmu Zrození hrdiny. Stejná hnutí v ruském impériu, tolstovství a duchovní bojovníci, také Mahatma Gandhi a jeho filozofie nenásilí. Abychom text nezahltili historickou faktologií, o historii vzájemných vztahů kvakerů a Ruska si můžete přečíst každý například tady, a zase je zde odkaz. Jedná se vlastně o jakýsi americký bolševismus. Tak vážení přátelé, a tady naše dnešní čtení ukončíme. Zítra budeme pokračovat a na závěr jsem pro vás našla na YouTube píseň, která má název Pilgrim Song. Není to s největší pravděpodobností ten song nebo ta píseň poutníka, jejíž překlad jsme v úvodu dnešního čtení četli, nicméně je to nádherná melodie, překrásný klavír. Tak vám přeji krásný poslech, stojí to za to.